along with me. Simple as can be. Next time you're feeling blue, just let a smile begin. Happy things will come to you. Then smirk yourself a grin. Ooh, I hate smurfs. Svítosti vám oznamujeme, že dne 19.3. zemřel v nedožitém 5. století svého života všemi milovaný otec, přítel a duchovní vůdce, taťka Šmoula. Jeho ostatky budou k věčnému odpočinku uloženy na nově zřízeném Šmoulím hřbitově dne 30. března. Doufáme, že zůstane v našich srdcích navždy. Rádi bychom vás při této příležitosti pozvali na smuteční hostinu. Ta proběhne v pátek 30. března. Sejdeme se na hlavním nádraží v Brně v 17.30. Sebou si prosím přivezte jmenovku, kroj, šátek, spacák a karimatku, studenou večeři na páteční večeři, a 350 korun. Do Brna se vrátíme 1. dubna v 17.04. Nezapomeňte potvrdit svou účast na rkrozrazil@seznam.cz.